Když si dá člověk do vyhledávače vaše jméno, tak první mu tam vyběhne takové to, že se nám tady rozmohl ten takový nešvar. Ano. A to slovíčko. Ano. A to prý pro vás nebylo jednoduché úplně přečíst. To bylo strašně těžký. A tak to máme všichni rádi. To bylo strašně těžký. Jarda Dušek říkal, prosím tě, když jsou to jenom písmena, jako jaký rozdíl je mezi tímhle slovem a mezi slovem třeba souložit, když je to ta samá činnost, proč tohle je zprostý a proč ne. A furt říkal, tak si říkej, počkejte, abych to říkal. Říkal, říkej si, mrcat, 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 prdat, prdat, prdat a pak to jenom vyměň. A mně to stejně nešlo. Tak já jsem si vymyslela, že na to půjdu jakoby od lesa a že místo toho, abych to řekla, takže to napíšu na tu tabuli. A že bych říkal, to je skvělý, napiš to, podtrhni a řekni. Nejhorší bylo, když jsem, my jsme měli čtený, já, Dušek a Honza Hřebejk. A došli jsme ke scéně, kdy Saša Mašláň s učitelkou Evou tančí, vypijou láhev, odeberou se do ložnice a tam bylo pár teček. A já ve scénáři bylo pár teček? Ano, bylo a pár teček. A já jsem říkala, a co, scénář. Co to znamená, těch pár teček? A oni říkali, no tak když máš děti, ne? A já jsem říkala, tohle já vím, ale mě jde o to, kam až chcete zajít. A Hřebejk říká, no ono taky záleží na tom, kam nás pustíš. A ten Dušek mi řekl, neboj se, já půjdu jen na krajíček. To bylo fakt strašný. Vy jste s nadsázkou říkáte nejstarší influencerka na Instagramu? To jsem neřekla. Tak jsem to řekl já, ale... To jste řekl vy, to se... Protože to už si jich říká tolik. No ne, ale tak vy jste nesmírně sledovaná, strašně tam krásně píšete velké vlastně děkuju články, nebo to. Jako... Mě to, nevím, co opravdu líbí, ale sleduju, jsem ten jeden z těch asi 160 tisíc. 185. Už 185. Jsem tam trošku namačkanej mezi těma vašimi diváky. Že to nemá mnoho lidí vaší generace úplně. No, začalo to nějak Facebookem. No, ten je ale prostarý. Ten je právě prostarý. A mě právě holka řekla, Facebook je prostarý. To... A založila mi Instagram. Když vám ale tam občas na ten Instagram napíšou lidi nepěkné věci, kritiku, jak to takhle snášíte? Když to napíšou jakoby smysluplně a je to vedeno slušnou formou a mají argumenty, tak se ráda s nima o tom pobavím. Když to napíšou zprostě, tak je vymažu. Jo, takhle, to je dobrý. Pamatuju, to bylo rok 2007, kdy jste v nějakém televizním rozhovoru označila tehdejšího prezidenta, že je homosexuál. Tehdy byla velká kritika, se snesla, myslím, od kancléře, který no. Tehdy řekl krásnou větu, že jste tím neurazila prezidenta Klause, ale homosexuální menšinu. To je pravda. A já jsem říkala, že ten bulvár právě je nespravedlivý, že nestraní. A ona říká, jak to myslíš? A já jsem říkala, no tak o Kajzerovi napíšou něco, co už dávno není. A to, že Václav Klaus je homosexuál, tak o tom nikdo nenapíše. A ona říkala, Václav Klaus je homosexuál. A já jsem říkala, no mě to říkal prezident gayů, můj kamarád Jiří Hromada. A říkal, ty ho musíš pamatovat. Já jsem totiž chodila na gymplu. To si nalej. Já jsem totiž chodila na gymplu s jednou kamarádkou tancovat do té klubu a právě Hromada říkala, když se musíš pamatovat z téčka, když on tam stál vždycky, tam byl takovej udělaný jakoby krb umělej a když tam stál vždycky takovej opřenej a říkalo se mu Kikina. A hezky to řekl Tennessee Williams, kterýmu se ptali, jestli mu někdy vadila jeho homosexualita. A on říkal, homosexualita, heterosexualita, to není problém. Promiskuita, na to si dávejte pozor. A o tom to je prostě. O tom to je. To je celý. Krásný. Pan bývalý prezident na toto téma s vámi nikdy nehovořil, nepotkali jste si někdy? Potkali. Potkali. Potkali ve výtahu. Mm. Karlových Varech. A oba dva jsme se modlili, aby se ten výtah nezastavil. Protože on velmi brzo vstával a já taky, aby jsme byli první na snídani. A takže jsme se tam takhle potkali. On mi prostě přijel, jsem si ho přivolala.
Dobré ráno. Dobré ráno. To bylo všechno. Vy jste zmiňovala, že jste režírovala Revizora, to je hrozný sousloví, kde opět hraje Bob Klepl. Ano, hejtmana. Přičela. To říká on. Ano. Možná jste jako měla jenom režijní připomínky, jemu to přijde, že jste křičela. Bohužku, ty jsi chudák. Jednak já hodně křičím, protože blbě slyším. Takhle. Jednak se pořád bavili. Takže jsem musela křičet, jakoby zvýšit hlas na všechny. A jednak prostě, jak říká jeho maminka, zase keca. To je psychopat. On pořád jenom keca. No, bohužku, není to pravda, nekřičela. Ale tady, když tady seděl pan Klepl, tak nějak vzpomínal, že krom toho, že si vás váží jako skvělé herečky, teď už musí jako režisérky, takže nějakou dobu za vámi i pálil, nebo jak to mám říct? Ale tak jako já neznám ve svém okolí ženu, za kterou by nepálil. Ale moc krát jsme spolu spali v hotelu, protože on když zlobil, tak mě ho dali. Já jsem jim to i říkala. On tady bude blbnout, tak mi odejte na přistýlku. Já jsem se ho vždycky přivázala na spagáty. A jak někam. Klíče jsem měla. A hotovo. A nikam, lehni. Vjor tvý čas. To říkala jeho maminka. Ten mě zabije. Nebo takhle, jako váš manžel, máte manžel už delší dobu, nežálí na toho pana Klepla, co tam 42? Ne, on ho miluje. Miluje ho. On ho miluje. On ho opravdu strašně miluje. Takže vůbec na něj nežálí, bohužel to trošku pobuřuje. Chápu. A my jsme s manželem nebyli manželé už delší dobu. Teda dlouho jsme nebyli manželé. Jsem se v tom ztratil. Podceňovali ten svazek. No tak teď mě zase vynadá, Mirek. No to už je jedno. Ale nicméně, když jsme u toho, Miloše Formana, on vám aspoň svatbu zařídil, když už tu cenu nedokázal. No. To se stalo. On mě dokonce ved k tomu oltáři, bylo to u něj doma. Jenom říkal, kudy chceš jít? A já jsem tak viděla ten americký film, a že bychom šli ze schodu. A jemu se blbě chodilo ze schodu, říkal, na to zapomeň, jdem z kuchyně. Ještě předtím jsme jeli s Martinkou na ten jejich národní výbor, nebo to zastupitelstvo, tam byla indiánka, jakoby starostka, tam měla co silnější, než je moje ruka, a my jsme neměli nějaký povolení, jo, nějaký český prostě. A ona řekla, ne, to nevadí, tak přísahejte, já teda na Bibli, můj muž není věřící, tak přísahal na tři orlí péra, že nelžete. My jsme jí všechno nadiktovali, aby jakou bude mít tu řeč. Martina tak brečela, že nebyla schopná mi to překládat. My jsme přijeli domů neuslzený, my měli frňáky, od toho pláče úplně celý červený a mi říkal, co blbnete, dej mi to. Pak přišel taky brečel a říkal, já tohle to nedám, to je tak krásný. Tak si to tak jakoby přepsal do svýho. Já vám děkuju. Eva Holubová. Děkuju.